Vašot! Umělec z Prahy. V skutečnosti jsem zatajený nemanželský syn experta Pepy. Aha, no tak se budete muset spokojit s celerem, ale i to je dobrý, co? Já jsem si tady připravil krásné desky s květinou. Je, to je rostomilé. A budeš u toho zvát? 12 vět a já to do té hlavy nedostal. Z toho z těch 12 vět se 6 ještě pro jistotu opakuje. A už nemotuješ to. Ale nemusíš být chytrý, stačí, že jsi krásný. Tak. Pojďme na to! Pan Bilal!